Que viva la vejez. Každým dnem je blíže. Desde lejos noto tu ojo nublado. Zblízka cítím tvůj špatný dech. Y si me muero pensando en tu pelo blanco, Chtěla bych tě víc? o te quisiera menos. A kdybych žila v minulosti? Todo iría acá. Nebo bych se nenáviděla tam? Que viva la juventud. Vzpomínám na tebe. En la eternidad de tu ojo azul. V kořincích tvých černých vlasů. En lo inconsiderable que somos. V ambici, kterou jsme si Las stanovili. mentiras. Pravdy. El no tenerte. V nedotýkání se tě? En lo correcto. Ve špatném. El uniforme de la escuela te queda corto. Zvony tě volají. Hacia mí. K tobě. Pero mira, tenemos tiempo. Kolik času Suficiente. na to, abychom žili? Siendo viejos. Nebo jako mladí? Te perdí. Odešel jsi. Aquí estoy. Kde? En la soledad. Ve věčnosti? V tichu.